Zkus nějaký růžový. No. Kája a jalapeňos. Ty krávo. Dáme to? No, žádnou smetanu nic, pěkně. Já chci smetanu. Nechceš právě vůbec. No, ještě si dáme na zajezení nějakou. A tu se dovolil už. Jako na to už ne. To je blbec, jak si to šel na to triko. Jak si děláš tady? Krávo, ale jako tou červenou jsem to dodělal. Nebo ty nevím, Do papánu. Vaším těle taky máš dobrá.